There's a man in a cave with a small man asleep. To cut over his wealth, he's a race full of pearls. Hearts that never hang, it's a picture, some paintings, grotesque. Crypt line, only sees what is palpable, right? It's a feast that's untouchable, blinded by hunger. She pressed girlish lips to a grape. Vítám vás u 8. dílu mýho let's playe na hru Metro Last Light. Já jsem Jetfix a v minulém díle jsme málem nepřežili ten útok takových těch zasraných, já bych tomu nejradši říkal vodoměrek, nebo jak se jim nadává úplně, ale a traveling gun merchant stopped here for the night, so you could take a look at his merchandise. Bylo to teda pěkně close. Help an old man survive these troubled times. So, what's going on? Stock our team is on the move. You can be sure this will fire. Best ones around. Great. I'm staying till tomorrow, so if you need anything, come right to me. Jinak nejvíc close to bylo teda díky filtrům. Nepotřebuju tohle, abych... Jsem slyšel, že by se tady možná dali koupit filtry, ale ne. What's going on here? Sedem na to. How's the international? Have you ever been to the catacombs? It's incredible. For really old church catacombs. No idea how old they could be. They even survived the nuclear bombs. Some people from the church hid here during the war, but they just disappeared. Could have gone to the main metro tunnels or, well, people say things, you know. You mean the Big Mama? Who might that be? Well, our guys are fast. Check it out, just in case. Password! Roadblock! That's an old one. Damn. I know that voice. Shit, I can't place it. Wait a minute. Could it be Lesnitsky? Co to kurva? What? You damn traitor. Anna, what a surprise. I'm no traitor. I never served you in the first place. We'll take this one back. No! That's it. Move! Moc pěkný. Všichni mrtví, zase Artyom přežil. Artyom je fucking legenda, ty vole. What the fuck? Tak. To by mohlo být dost nepříjemný. Ještě jedem dolů, kurva.
máme rádi pavučiny. Ježiš, já jsem hodil do granátu. Já umřu. Já se snažím o něco novýho, ty vole. Jen se hýlně, vole, srát na to. Co tu budeme čekat? Tak, nicméně, já chci... nožíky. Abych náhodou neházel zase granáty. Nějakou rozhozenou mušku, kurva. Tu nikde něco schovaného ještě, nebo jdu správně? Insta? Wow. Tady je takových cest do piče. Čekal jsem to vůbec. Krávo, no tak tohle to nevím, no. Co to kurva? Ty vole, těch bylo hodně, ty vole. Bych na to potřeboval tu lepší, na to bych potřeboval tu lepší brokovnici, jako nechci nic říkat. Vem si to. Mě nemá nabito. Dobrá brokovnice, kurva. Kolik to má nábojů do prdele? 20 nábojů takovýhle. To je easy. Pojď mi. Antibiotikum. OK. Tak tohle to je nějaká úplně mega zbraň, WTF. Zkusil jsem to. Ne, já to musím dát znova, do píči. No tak. Paráda. Už jsme to sklidnili. Co to takhle mám udělat? Se to nemusím nějak zaseknout nebo něco? Ne, dobrý.
Já myslím, že potom budeme slidovat. To je teď hrozně v módě. Co to mělo kurva bejt? To je nějaká jejich nová schopnost, nebo to bylo nic jiného? Dáme ten čurák. Vy kurvy, nelítavý vole. Určitě je brokovnice, jsem říct, náboje do brokovnice se teď obzvlášť hodí, když máme tu novou. Ještě jsem mi do toho chtěl pšíknout, takže jsem si tady jednou rukou držel nos, proto jsem si nějak nepohyboval. Do prdele. Jsou pistolkový náboje, ne? No, nezajímá teďka. Irrelevantní. Tak. No ale asi nějak musím dovnitř, ne? Proč mám zase nabito těma dle? Chybni! Oh shit, ty vole, kde si jich tam zase tolik vzalo? Do prdele, umřeli jsme někdy takhle moc na ty vole, na tyhle ty monstra posraný, do píče, jenom protože já je nechci řešit. Třeba vyřešený. Fajn. Ale vy kurvy! Se nic neděje, co mám dělat? Jo! Já to prdel, doufám. What the fuck?
tady nemáme náboje do brokovnice, to trochu zamrzí už. A výborně. Tam máme 3 náboje do brokovnice, píču. Ani nebudu přebíjet. No, možná jsem měl prosím. Ty jsi čas zůstěchat, ty vole. Boss fight. Z nějakého důvodu pocit, že musím... No pojď. Nebo ne? Aha. Tak jo. Filtr! Díky. Ok, tohle už stojí za nabití. Ty velmi dochází náboj i do toho, tak jo, piče. Zase. Já už na tohle nemám náboje, ty kurvy. Na konci našich nábojů, totálně. Naprosto krásný. Co ještě dělá to monstrum na něm? Co ještě bys mohl zbořit tady? A už to zbořil, dobře. Už nemá kam utíkat, tady sloupy. A už nám došli i ty. Takže jedinou. Tady jsem ty jedna děvko. Jo, ono to vidíte zatopí určitě, ono se to určitě zatopí. Čo, ta děvka na něm je mrtvá? Asi jo. Jo, tady to asi. Voda? Ještě nezačala, jo už.
Si mohl zničit tady. Tamhle. Velká máti, aha. Tak to zbyla ty, ty svině zasraná, vole. Tady mám zůstat, protože já jsem zatopí a nic, někam mě to hodí. All the roads lead to Oktyabrskaya. The Dark One is there. Anna is there now too. In the hands of my enemies. The hands of the traitor. Lesnitsky. No. Uf. Takže nemáme náboje. Za prvý. Za druhý. Vlastně vůbec nám celkově docházejí všechny. Oh. Že bych ji našel tak brzo? So, who is this girl again? A hostage. We'll use her for negotiating with the order. Just make sure she wears a gas mask. If she's infected, she's dead and of no use to us. So what do we do with her? Lock her up and keep an eye on her. Anything happens, it's your head. I'll come get her when we're done here. We must kill you to save the metro. But we're not even feverish. We're... Fire! Can't you hit anything? Even at the point blank range. Unbelievable. Ah, what does it matter? He's gonna die soon anyway. We're here to make sure he does. Finish him! Get going then. Nah, let's have a smoke. Guys, the bitch is here! Ještě něco tady je? Oh. Takže tu je toho docela dost. Už jsme byli.
dveře asi nepůjdu otevřít, že? Filtříky. Němka. Šups. He's dead! Attention! Enemy close! Jak jsem měl trefit tu hlavu, viděli jste to? Kurva. Dneska mi fakt ty hlavy moc nejdou. Šest, my půjdeme ven. My půjdeme ven. Ty vole, tady konečně najdu tu brokovnici, co potřebuji, jenže až potom, co najdu tu epickou, co mám teď, tak jako to sorry, ale nebudu to měnit, že? To je prostě sračka. Tady dobrý? Nevím úplně přesně, kudy jít. Ten se nabíjí, už máš dost nábojů. No, nemůžu, kudy jedný náboj, jen náboje nabíjet, ok. Tady ještě někdo je. Tady. Nevím, jestli tohle potřebuju, ale řekl bych, že na 90% jo. Ok, jsem nemůžu. Fajn. Damn drafts. Too many shrooms. Drafts in the cold definitely seems a possibility now. What do we have here? Kurva, já jsem byl možná svýho, nebo něco takovýho. Oh, do piče. Sorry, bro. Se ti určitě nebylo pomoci. Vás tu jenom pár. Co jsi jako přežil?
Bandages! Bandages! Gotta get bandages! No, už je dobře pozdě. Kurva. Že chcípne. Vypadá to, že jo? Prejdu, ne? Ne. The operation is progressing as planned and will be completed within an hour. Well, the experiment has been successful. We need to report that to General Corbett. Will you go? Yes, sir. Lesnitsky brought her. Says she's a hostage for negotiations with the Order. Although we all know what sort of negotiations they're having. Param, pam, param. Fucking dress. Enemies right here! My měli by mít všichni nějak jako filtry, jako nechci nic říkat, ale tady všichni mají masky, tak musí mít všichni filtr, ne? Použitelný, kurva. Tohle bylo tak potom tam hodit granát, bohužel na to nejsem zvyklý moc, kromě monster. Nevadí, že žiješ, ty čuráku? In
Intruder! I don't stand still, or I slit her throat. So, you came for us? No. Why? Why did you do that? Hurry! We have to get caught, Savaya. Jak se doteď přežila, ty svině. There's Hansa. And our men. Suffocating, maybe. A real shame after surviving all that. Pieces of the puzzle are falling together, and the big picture is horrifying and unbelievable. I will tell the others about this, but I still can't make myself believe it. The Reds have infected Oktyabrskaya, a peaceful station denizens of which never suspected anything, with an unknown deadly virus. And then their mop-up squads entered it under the pretense of saving the station from the epidemic. I have a feeling that everything will end soon. We won't survive this war, Artyom. No one will. I feel alone again, like when I was a girl and father was away on a mission. Nothing around me, empty and cold. As if I were just a spark from the fire, flying away and then gone. It's hard for me to tell you these things, Tom. But I want to feel that I'm alive. Touch me. Well, there seems to be nothing wrong with you. Congratulations, youngsters. You, Artyom, may go. While you, Anna, you have to stay some more. We need to finish treating your wound. Thank God. Okay. Nicméně... Well, what are you waiting for? Go! My to tady ukončíme. Go, Artyom. Come here, darling. I'll find you as soon as don't they finish patching me up. What's that, Papa? No, nicméně tady to ukončíme, takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší, já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte však můj Facebook, tak ho nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště. Mějte se, čau.